už máš vytěpíte. To někomu ukradl. Proč nedáš tu teplejší? Ty neumíš mluvit? Co? Ty neumíš mluvit? Fakt? A proč si bereš dvě čepice jako? Já jsem si je nechal A proč je na sobě? Jedna jsem si totiž zapomněl předtím. A kam chodíš na školu? Proč ji nedáš? Aha. A proč ji nedáš do laktovky? Co? A to nemáš lepší rýs? Kina. Má dobré rifle. Jo, ano, nemáš. Ty nechodíš se Charlotou? Chodím. Jo? No to taková černá. Proč je na Oproti sedus. A proti čapl. A proč nesedne sem? Protože tady velký jinak. A teď ti to uděláme. A proč se na nás nedíváš? A na co se díváš? Na moje boty? Konkrétně na jeden svět. Konkrétně. Aha, a co na mě vidíš? Nečekaně. Tobě nic nevadí? A co?